Stále častěji sortiment jídla a pití v prodejních automatech nahrazují roušky a dezinfekce. Takzvané rouškomaty se nově objevily v několika městech ve Středočeském kraji. Jedním z nich je například Čáslav, kde je automat umístěn ve vstupní hale radnice. Tím, že jsme malé město, tak jsme se krásně semkli dohromady všichni, ale právě tady máme i pana Pavlase, kterého sám mi zavolal a říká, podívej se, já mám tohle automat, mohl by tam jít instalovat prostě jiné úplně zboží, dal nám ho bezplatně, udělali jsme to v podstatě ze dne na den, dali jsme to tady na přístupné místo, aby bylo 24 hodin denně přístupné lidem, doplňujeme i během víkendu, ale lidé jezdí a mají o to velký zájem. Roušky šijí nejen dobrovolníci, ale také firmy. Jejich cena se pohybuje mezi 30 a 40 korunami za kus a výtěžek z prodeje putuje například do Čáslavské nemocnice. A v tuhle chvíli jedna firma nám teče pořád do těchto automatů a další roušky, které vlastně nám šly zase druhá firma, tak ty připravujeme pro seniory 70+ a dáváme třeba k našim příspěvkovým organizacím, jako nemocnice, domov důchodců, Anima a tak dále. Dalším městem, kde lidé najdou rouškomat, je Kolín. Tady ho vedení města kvůli snadné dostupnosti strategicky umístilo na polikliniku. Přišlo na to jednoduché, je to obrovský zájem. Poprosil bych jenom, aby lidé byli trpěliví, protože samozřejmě doplňujeme roušky, ale za první 3 dny se prodalo přes 2000 roušek v rouškomatu, takže ten zájem je ohromný a my se budeme snažit doplňovat i dál. Roušky se ale nedají získat pouze prostřednictvím rouškomatů. V mnoha menších městech lidé doma ušité roušky například věší na ploty svých zahrad, kde jsou volně k odběru. K tomuto účelu slouží také takzvané rouškovníky. Společnost Diakonie udělá rouškovník. A to zase je, řekněme, strom jinak, kde jsou roušky a můžete si je brát zdarma. Rouškovníky najdou Středočeši také například na nádvoří Vlašského dvora v Kutné Hoře, v Benešově či desítkách dalších měst. Jaroslav Šetlík, Televize Praha.